Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Máme zde sérii Loadout, který dnes pojmenujeme Italian Soldier Loadout. Jedná se o zbraň AR-160 a zbraň M9, obojí od italské značky Beretta. Na zbraň doporučuji používat reflexní nebo holografické zaměřovače, máte tak větší přesnost při boji na střední vzdálenost. Laser pochopitelně pro lepší fire, osivou brzdu pro menší recoil. Těžkou hlaveň nedoporučuji používat, protože mám znatelně na vyšší zpětný ráz a přesnost, která je u této zbraně až tak vysoká, tam nějak výrazně nezlepší. Rukojeť můžete použít buď zahnutou pro lepší stabilitu nebo krátkou pro lepší přesnost, nebo jim ekvivalentní. Velký rozdíl to ve finále neudělá. Doporučuji krátkou, i když na videu používám zahnutou, protože i přece jen ta přesnost je ve finále důležitá a i pár procent by mohlo znamenat rozdíl. Tuto zbraň si můžete odemknout, pokud máte DLC Naval Strike a splníte quest odstřelovačem ve volné chvíli. Musíte získat 3 stuhy za boj s útočnou puškou a zároveň si dát 20 zásahů do hlavy. Zbraň má kadenci 700 RPM, což je takový střed. Nic pomalého, ovšem ani nic rychlého. V zásobníku se nachází 30 nábojů. V střednabitým v komoře jich tedy máte 31. Doba přebíjení je 2 vteřiny, pokud máte alespoň jeden náboj v komoře, a 3.15, pokud má i zbraň úplně prázdná. Na 10 metrů vám stačí 4 kulky na zabití plně zdravého cíle. Do 50 metrů se počet kulek pohybuje od 5 do 6, od 50 metrů je to potom 6 kulek. Zpětný ráz je veden směrem nahoru. Do stran je stejný, 0,2%, doleva i doprava a vyrušuje se. S touto zbraní opravdu nemáte problém kolikoliv fit na další vzdálenosti, ovšem na krátké zbraň ztrácí na efektivitě a nevždy se vám podaří boj muže proti muži vyhrát. Pro boje na střední vzdálenost je AR-160 skvělou volbou. Pokud nemáte DLC Naval Strike, můžete se ho buď koupit v Premium edici, nebo zvlášť například v obchodě Game Keys for All, na nějž je odkaz v popisku videa. Pokud se vám nechce nic dokupovat, perfektní nahradou za AR-160 tam bude HK M416 nebo Steyr Aug A3. K M9 není co dodat, znají každý z vás. Jedná se o klasiku používanou po celém světě, zejména ve filmovém průmyslu. Pokud nevíte, jakou zbraň zvolit, berte M9. Nevýhodou této zbraně je, že vám munice dojde vždycky, když to nejméně čekáte, jak sami můžete vidět. A s magnumkou, kterou jsem si zapomněl přepnout, za to se omlouvám, se nehraje zrovna nejlíp. A hledat na serveru plném, když to řeknu takhle, noobů, někde bednu s municí, je docela dost náročný úkol. A nepřeju nikomu z vás, aby to zažil. Omlouvám se za některé přeřeknutí. Přece jenom nic takového jsem nikdy nedělal. Doufám, že se vám tohle video líbí. Do komentářů mi napište návrhy, jaký loadout bych měl dělat. Inspiraci jsem si bral u amerického youtubera Levelcapa a Matinio. Děkuji za jakékoliv připomínky, tím se s váma loučím a ahoj u dalšího videa.